ten milion nebo milion plus diváků je jedna věc, pane Majeriku, ale asi ještě zajímavější je ten komerční potenciál samotný, který generuje metropole. Jak už jsme předesílali, tak v Praze je většina zadavatelů, v Praze si dělají reklamy, zadává se reklama, dělá se biznis. Jak významný je tedy přechod na digitální vysílání v Praze z tohoto hlediska? Já si myslím, že se tady nabízí zajímavá možnost, protože vlastně televize obecně je celoplošné médium, takže se většinou využívá pro celostátní kampaně. Uvidíme, jestli někdo ze zadavatelů se bude snažit tu nastalou situaci třeba využít k tomu, že se pokusí oslovit víc právě obyvatele Prahy. Myslím si, že tohle je třeba zajímavá možnost. Neprojevuje se tady, pane Majeriku, ten pragocentrismus, který jsem také zmiňoval, v tom negativním pojetí, v tom smyslu, že ti, co se dívají, ti zadavatelé, co se dívají na televizi, tak si zadávají v Praze a dívají se na ní v Praze, takže vlastně jim téměř může být jedno, jestli se ta reklama dostane tedy i někam s prominutím Horní Dolní. Podle mých zkušeností se pracovníci marketingu na televizi dívají relativně málo. Jsou hodně vytížení pracovně, takže se dostanou domů hodně pozdě a televizi příliš nesledují. Teď přišli o rozpočty v souvislosti s krizí, tak možná bude čas dívat se na televizi. Určitě se to netýká Z1 a večerních pořadů, ale obecně tu televizi zas až tolik nesledují.